Dáreček, pareček, lidi jak lidi, tady je opět Cvalík Víťa a dneska bych se s váma chtěl pobavit o takové věci. A to je můj YouTube kanál, který v poslední době má takovou jakby krizi. No, přijdu rovnou k věci. Nedávno jsem měl útok od opata, no ne útok ani napadení, ale spíš takový nájezd jeho a jeho fanoušků. A poměrně celkem slušně mi to zvýšilo opět jenom o trochu sledovanost na YouTube, plus ještě nějaké ty subscriby přibyly. No, v první chvíli to vypadalo, že těch subscriberů bude 296, že jich přibylo asi 140, mi to ukazovalo studio YouTube, ale potom uklidnění, nevím proč, nevím jak, tak přibylo jenom takových 43. A abych řekl pravdu, tak ne, jakože by mě to moc nepotěšilo, ale jakože děkuju za to, ale problém je v tom, že co to je za subscriber? Jestli to jsou subscriberi jenom proto, že je nějaký tlustý, dělal Fortnite tanečky, takže mu dám subscribe a tím to pro mě hasne. A vlastně ani mi to tu sledovanost nezvýší. Že si říkám, k čemu je mít tolik subscriberů, když se stále na vás dívá jenom, já nevím, když to tak řeknu, přeženu, tak maximálně 100 lidí, víc určitě ne. A myslím si, že za dobu, co jsem na YouTube, což je už asi skoro půl roku, bych řekl, možná i víc, tak že prostě moje sledovanost není jako tak, kterou bych, jakou bych očekával. Když si to vezmeme, tak já si tady zapnu analytika na prostě posledních 28 dní a doba sledování v minutách je 3059 za posledních 28 dní, což si myslím, že není úplně zase taká katastrofa, a zhlédnutí jako celkové videí 2502, což taky není zase tak málo, ale zase bylo to potom najezdu od opata, takže tam bylo nějakých 16 sledujících v té době, takže jestli aspoň polovina se na to koukla, možná 70%, tak jako je to celkem smutný, že mám takhle, dal by se říct, falešně nahnanou sledovanost, což mě jako trošku mrzí. Když se kouknu dál, tak tržby to asi těžko. Vyhledávání. Nejčastější vyhledávané pojmy na YouTube. To byl opat a Víťa, což nejsem ten Víťa, který by byl s opatem nějak spřežený, nebo jak se tomu říká. Určitě tím, že jsem udělal reakci na opata, na ten jeho úplně první nájezd, tak to mě jako trošku, dalo by se říct, zmixovalo s tím Víťou od opata. A nejlepší videa doporučující váš obsah Q&A, první várka otázek. Což bylo potom nájezdu, se stalo mým druhým nejsledovanějším videem, který mělo, když se tak kouknu, tak 883 zhlédnutí, co si myslím, jako, že není vůbec špatný. Když to můj první Fortnite taneček měl 2097 zhlédnutí a to má doteď. Takže vlastně jenom o nějakou tisícovku, ne o tisícovku, o stovku nebo o 200 od prvního nájezdu bych řekl, že přibylo. Což taky není nějak moc. Moje třetí nejsledovanější video je proč jsem tlustý. To nevím, proč jako naskočilo tolik sledovanosti. Pak vyjadřím Kopatovu promu, 517 zhlédnutí. A moje další video, které mělo plus minus úspěch, tak song Ten kůň je peďák, které mělo 355 zhlédnutí, z toho 31 lajků, 12 komentářů. A co se týče dalšího videa, tak to je akorát sketch Alexa opět zasahuje, 307 zhlédnutí, a sketch číslo 1 Úchyl, který měl 293 zhlédnutí. No, sledoval odběr za, teda speciál za 100 odběrů. Pak opět skit s Alexou a pak proč chodím s pomerančem, což byla na Ondru Vlčka parodie. No, abych se dostal věci. Moje sledovanost je poměrně dost špatná. Co se týče posledních videí, tak koukám, že včerejší Spider-Man, který, jak jsem dělal testovací stream, tak ten měl 42 zhlédnutí po té době a
Jako řeknu si, není to zase tak špatný, když to byl jenom takový záznam z krátkého 17-minutového streamu. No, ochutnávka zahraničních dobrot, tam má jenom 48 zhlédnutí, což si myslím, že je jakože hodně málo na to, že to je video. Zkusím se kouknout, kdy jsem to vůbec nahrával. Já se v tom nevyznám moc. Ale za posledních 28 dní 7 zhlédnutí. Takže si říkám, že tohle moc jako že netáhne. A určitě to by bylo starší jak 3 měsíce, bych řekl. Valentinský dárek, vykreovaný pomeranč, taky úplná sračka, 50 zhlédnutí. Měsíc na YouTube, na to bych se taky nedíval, to se mi nepovedlo, to video. Ochutnávka Guinnessu, to byla jedna snad z mých prvních ochutnávek, na kterou jsem byl jakože fakt pyšný, že jsem ochutnal něco nového, něco extra. Pak další ochutnávka zahraničních 65, míchaná vejce se šunkou 73, to bylo taky špatně osvětlené, to byl takový nepodařený kousek. Merch, ne merch, 75 zhlédnutí, pohoda, to už není stejně aktuální. Test hry z reklamy 75 zhlédnutí, jo dobře, to jsem čekal trošku větší sledovanost. Život je náhoda, 77. Jako, uměrněte kvalitě, jako myslím si, že ještě to jde. Test čínských polívek, 83 zhlédnutí. Čínský polívky celkem jedou, ale ne na tomhle kanále. Omluva a stream, 84 zhlédnutí, což si myslím, jako, že na tu takovouhle informačku si myslím, že to je tak akorát. V poměru s odběratelama a tak dále. Smažená vejce, souboj tuku, to se mi nepovedlo, to video nemám rád. To jako se nevím, že tam je má zhlídnutí. Co jsem měl za telefony? Třeba konkrétně mě tohle téma zajímá, ale ostatní to asi moc nebere. Endoskopické vyšetření, to bylo celkem nedávno, 91 zhlídnutí, ne každého to zajímá. Reakce, když draka bolí hlava, to jsem celkem odflákl, bych řekl. Běžné věci ve slow motionu, katastrofa. Velikonoční vykrojované jablko, no. To se mi celkem líbilo. Oblečení pro slona, nic moc, 117 zhlédnutí. Donut Challenge, no to, že je to celkem, dalo by se říct, nové video, tak se 129 zhlédnutím asi myslím, že to není úplně zase taková katastrofa. Ale třeba ta ochutnávka Umeboshi s bráchou jsem čekal, že bude trošičku jakby zajímavější, jako ne zajímavější, ale že bude víc sledovanější, ale jak koukám, tak moc ne. Ochutnávka salami snack, na to vím, že se díval opat na streamu, takže těch 130 zhlédnutí bych řekl, že jakože dá se. Vidacit challenge, no, ten prostě, to bylo, myslím, že první video po tom, co jsem upgradeoval na trošku agresivnější styl, jak to není prostě jenom, ahoj, já jsem celý Vítě a jdeme to ochutnat. Jo, je to dobrý. No. Pak video 149 zhlédnutí a ty si a budeky odpovězeno. Což jsem vlastně vás vyzýval na ty otázky a to jako si divím, že to má 149 zhlédnutí. Nevím, jestli je ta miniatura zavádějící, že si lidi mysleli, že už tam jsou nějaké otázky a odpovědi k tomu. No. Co mám v peněžence 153 zhlédnutí? To jsem doufal, že tam bude trošku víc zhlédnutí. Ale pohoda, asi na to nikdo nekouká. Kilo želatiny, asi moje první video, 151 zhlédnutí. To byly začátky. Jak být krásná, taky jsem čekal víc. Čau, to radši ani nebudu zmiňovat. Cvalíková cesta. První setkání s nutričním poradcem. Jako jo, to taky nezajímá každého. No a pak to začínalo sketch, pšouček, 174, Overcooked 2 recept, to se jako celkem chytlo. Vrchovým s pomeračem a vlastně to už jsem říkal vlastně. Přešpekováno, Fortnite, to je prostě moje top video, které prostě sdílel opat. Díval se na něho na streamu, ale takže vlastně je to taková falešná sláva. Když se kouknu na ten hlavní přehled, tak 194 odběratelů a kdybych tam vynechal těch posledních 28 dní, nebo vlastně ještě před tou dobou, než opat udělal ten nájezd, tak si myslím, že můj kanál úplně hníje.
A zkusím, jestli tu je červenec. Teďka je červenec, že? Tak zkusím červen měsíc. Průměrná doba sledovanosti. Minuta 35, což je hodně chabé. Velice hodně chabé. Zhlédnutí se taky kouknu na minulý měsíc, na červen 1158, taky žádná sláva. Ale květen to jsme 4381, to byl asi ten Fortnite tanec. Duben jako 1600, ale březen ten byl slabý, ale protože to byly ty začátky, ale jako pohoda. Odběratelé, no tu mi kleslo těch 101 odběratelů, kdy to vlastně YouTube zaznamenal, nevím proč to zase zmizlo, nechápu. A když se kouknu na měsíc červen, tak těch odběrů přibylo jenom 10, což je velmi, ale velmi smutné. V květnu 68 to bylo od toho opata, v duben asi taky. To bylo asi někde na přelomu, nebo co, já nevím. No a zkrátka, jakože dost chabé, no. Vím, že content nevydávám úplně zas tak často, ale mnohdy nemám nápady a udělat jakou rychlou kvašku, jen abych vydal video. To mi přijde jako takový blbý, jak vůči vám, tak vůči mně, a určitě by se to podepsalo i na kvalitě a je prostě líto, jak ten můj kanál dopadl a co nadělám, no. Tak proto bych se chtěl vás zeptat, jestli má vůbec cenu pokračovat, ale jako z toho upřímného hlediska a ne prostě jenom, jo, Cvalík Vítěz je prostě nějaký špekoun a nechci radit jeho city a ať se má dobře, tak radši řeknu, že jak pokračuje. No, takže bych to jako nechal jako, ne jakože rozhodnout vás, ale strašně by mě zajímal váš názor jako na tuhle tu situaci. Však vidíte, tak jsem celkem hard stuck a jako celkem malý jsem jako. Odběratelé nepřibývají normálně. Jako jo, myslím si, že tak kde to tu zase bylo. Že ještě před opatem vlastně ten minimum odběratelů přibyl. Jak vidíte tady na tomhle grafu, na posledních 28 dní, tam posledních 7 dnů, no, po jednom odběrateli, no to je hezký. No, odběratele plus 34 za posledních 7 dnů, no, chabé, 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 řekl bych, že chabé. Takže vidíte, mám takové dilema. Jo, a sleduje mě většina neodběratelů, což je snad ještě horší. Myslím, že jenom 41% odběratelů kouká na moje videa. To je jakože sledovanost od odběratelů, to je jakože 41 odběratelů, nebo že mě sleduje jako z celkového počtu zhlédnutí jenom 41% jsou ti, co mě odebírají a 58% ti, co mě neodebírají. A zase líbí se mi, že poměr lajku a dislajku jsem měl vždycky absolutně perfektní. 95,8%, co se týče lajku, dislajku. Když to dám na celá doba, tak 93% celých 2 jsou lajky. Což si myslím, jako, že na takového trapného špekouna, jako jsem, já si myslím, že to je dost dobrý. A to se mi jako vždycky na téhleté komunitě líbilo, že zkrátka nejsou tu žádní hejtři a že aspoň ta komunita stojí za to, když ten umělec, v uvozovce já, umělec, stojí úplně za hovno. No nic, já si myslím, že tu kecám už až moc dlouho, pravděpodobně jste tu ani nedošli, takže bych vám chtěl aspoň popřát pěkný den, ať se máte hezky a mějte se hezky a čauky.